Qu'est-ce que tu as là? Tam je to tak jako bydovačka, jak tam byl ty strany, tak jako by k sobě. To vidíš, že je tvé z těchto dvou stran. Jo, tak to je k sobě, ne? Ne, k sobě. A to je Ačka. Do Ačka, tak ty špici jako. A je tu na konci na tak 10 metrů. Je to prostě, to je. No, už si neviděli, to jsme viděli.